Měření na stykači. Při této úloze máme za úkol změřit závislost proudu a příkonu cívky stykače na napětí a dále máme za úkol zjistit závislost vlastní indučnosti ty cívky toho stykače na napětí a proudu. Magnetický obvod toho stykače se skládá jednak z cívky. Ta cívka je na magnetickém jádře a k tomu je tomu přísluší kotvička. Stav té kotvičky je ve dvou polohách. V okamžiku, když ten stykač není sepnutý, tak je tam určitá vzduchová mezera, takže ten magnetický obvod je přerušen vzduchovou mezerou. V okamžiku, když převedeme napětí dostatečně velký, to znamená minimálně napětí přítahu na tu cívku toho stykače, tak ta kotvička se přitáhne a v tom okamžiku už vzduchová mezera tam není, vzduchová mezera je nula. Takže ten stykač, jak jsem říkal, má dvě polohy, buď je rozepnutý, magnetický obvod je přerušený vzduchovou mezerou, nebo je stykač přitažen a pak vzduchová mezera tam není. A náš úkol je právě zjistit, jak bude vypadat závislost té indučnosti v okamžiku, když ten stykač je odpadlej, jak závisí na proudu ta indučnost a v okamžiku, když ten stykač je přitažený, jak zase závisí ta indučnost na velikosti toho proudu. To je náš úkol. Měřený předmět je stykač. Je to velký stykač na proud 125 A. Napětí, jmenovité napětí ty ovládací cívky je 220 V. Zapojení obvodu je velice jednoduché. Z regulačního autotransformátoru přivedeme napětí a proud, jako přivedeme přívod do síťového analyzátoru AN1000, takže přivedeme to na vstup a výstup ze síťového analyzátoru, na ten výstup připojíme tu cívku toho stykače. Takže znovu zopakuji, zapojení, obvod napájíme síťovým napětím z třífázového regulatorného autotransformátoru přes wattmetr, v našem případě síťový analyzátor typu AN1000 a na to je připojený ten stykač. Pro měření, pro zobrazení hodnot a záznam hodnot využijeme tento síťový analyzátor, který je připojený do sítě, do počítačové sítě. Ten síťový analyzátor komunikuje přes protokol Modbus po té síti a my v síti máme zapojen malý mikropočítač Raspberry, kde běží obslužný program, který každých 5 vteřin si šáhne, v uvozovkách si šáhne do toho analyzátoru a přečte ty hodnoty, nám je zobrazí. Zároveň ten obslužný program umí ty hodnoty i zaznamenat. Takže při tom vlastním měření nemusíte si poznamenávat žádné hodnoty, stačí, když potom zpracujete pouze ten výstup z toho programu Meters, takže ten výstup bude ve formě CSV, takže dostanete na závěr všichni tabulku s naměřenýma hodnotama, takže nemusíte nic odepisovat. Takže připojíme si ten přístroj do toho, ten měřící systém rozchodíme, takže to Raspberry, tato krabička, tady to je navíc jedna, ale ve skutečnosti tuto krabičku, že tu můžeme připojit kdekoliv, tak mám ji připojenou v raku v učebně elektroniky. Tak pokud to chceme rozchodit, tak se nejdřív připojíme na ten obslužný program na tom Raspberry. Takže do vyhledávače, jakýhokoliv je to jedno, zadám adresu, IP adresu toho Raspberry, tam běží webový program, adresa toho Raspberry je 10.21, už to tam mám, tam se připojím. A tady si vyberu
vyberu přístroj, který používám pro to měření. V našem případě je to přístroj AM1000, takže je to přístroj, má adresu 100518. Tak já si na ní kliknu. Když si na ní kliknu, tak se připojím na ten přístroj. Ten síťový analyzátor je třífázový, my budeme využívat pouze jednu fázi, fázi L1, kam jsem to připojil, takže samozřejmě nás v podstatě zajímá jen ta fáze L1. Ty fáze L2 nejsou zapojený, občas se tam objeví nějaký napětí, ale to je tam pouze naindukovaný, na to nebudeme brát zřetel. Já se ještě zkontroluji, na kterou fázi jsem to připojil. Připojil jsem to samozřejmě na fázi L3, takže já to opravím, připojím to na fázi L1. A to má nějaký zbytkový napětí, vidím, že už na té fázi L1 mám nový napětí. Pokud si to nějakým způsobem vyzkouším, tak já když tam nastavím nějaký napětí, tak vidíte, ono si to odečítá, je tam nastaveno, že ty data se odečítá jednou za 5 vteřin. Takže když napočítáme, nemáme zapnutý zdroj, já ho zapnu, nastavím tam nějaký napětí a do 5 vteřin by se mi tady mělo objevit to napájecí napětí. Navíc jsou tam ještě dvě tlačítka, dvě tlačítko, tady zde toto tlačítko, kterým můžu zobrazit jednak aktuální hodnotu a zároveň tuto aktuální hodnotu nebo ty aktuální hodnoty uložím do paměti. Jo, takže až my budeme nastavovat jednotlivý napětí, tak vždycky, když si nastavíme nějakou hodnotu napětí, pojedeme třeba po 10 voltech, tak vždycky tam přibližně nastavím 10 voltů, zmáčknu tady to tlačítko a tyto tři data, znamená, že napětí, proud a výkon, výkon se mi uloží prostě do někam do souboru. Nemusím se přesně s tím jako hrát s tím nastavováním těch hodnot, protože to uloží všechny ty tři hodnoty na jedno, což je prostě pro nás důležitý. Takže jak budeme postupovat, takže napájíme to z autotransformátoru, nastavujeme napětí nastavujeme tím autotransformátorem a odečítáme proud a činný výkon. Hodnoty bude zaznamenávat pomocí toho systému Meters. Neže si to jenom tak vyzkoušíme, zda to funguje, protože v určitém okamžiku ten stykač sepne a to je bod přítahu, pro nás důležitá hodnota, prosím uvést do závěru, a taky při určitým napětí ten stykač odpadne. Samozřejmě, když budeme měřit, tak musíme postupovat, neže to napětí musíme zvyšovat do maximální hodnoty, takže ten stykač má nějaký 220 V jmenovitý napětí, tak pojedeme o nějaký 10% navíc, takže řekněme do nějakých 240 V a pak zase budeme postupně snižovat. Nesmíme se vracet, protože kdybychom se vraceli, takže tam nějaká, je tam magnetický obvod, může tam být nějaká prostě hysteréze a podobně, takže my budeme plynule to napětí zvyšovat a pak zase budeme plynule to napětí snižovat. Při každý nastavený hodnotě průběžně ty hodnoty budeme si ukládat. Takže já si to nejdřív jenom proměřím, nelekněte se, v určitým okamžiku, než to přitáhne, tak to bude trochu bzučet, ale pak když to přitáhne, tak to přestane bzučet. Takže já když budu zvyšovat napětí, už tam mám 15 V, 50 V, 80 V, 100 V, vidíte, že začíná to vzručet, vidíte, že ten příkon je to v kilovatech, takže 28 W, teče tam poměrně velký proud půl ampéru, ale v okamžiku, když to sepne, tak najednou vidíte, že ten proud zase poklesne dolů, to je jasný, protože ten magnetický obvod v okamžiku, když je rozepnutý, tak to má malou indučnost, tudíž tam teče velký proud, ale v okamžiku, když to přitáhne, tak se ta indučnost zvýší značným způsobem a ten proud to omezí. Samozřejmě to omezí i příkon. Z toho plyne taky poučení, že není moc dobrý ten stykač trápit v takovémto vztahu těsně před tím přitahem, protože tam teče poměrně velký proud a ten stykač se může prostě ohřívat, není na to dimenzován. A zase, když pojedeme na zpátek, takže tady můžeme vidět na nějakých, řekněme, musím vždycky počkat, protože to ukazuje hodnoty větší. Takže když tam najdeme na nějakých, řekněme, 250 dokonce, takže vidíte, teče tam asi nějaký něco přes 100 mA. A když s tím pojedeme zpátky,
Tak určitě v okamžiku, vidíte, že ten prout je stále velmi malý, příkon bere to pár watů, ale v okamžiku, když to začne odpadávat, tak najednou vidíte zase ten prout stoupnout. No to je jasný, protože zase, když to odpadlo, ta kotvička, zmenšila se indučnost, zmenšila se reaktance, teče tam větší prout. Takže máme to vyzkoušený, takže můžeme začít s měřením. Takže první hodnotu si odkliknu, aby jsme měli nějakou hodnotu, kliknu a hodnota se mi uložila. Nastavím tam nějaký napětí. Vždycky musím chvíličku počkat, že to čte jednou za těch 5 vteřin. Asi bylo optimálnější tam nastavit kratší čas na to čtení. Teďka tam máme nějakých 35 V. Hodnotu uložím. Mám ji uloženou. Zvýším napětí. Další napětí bude třeba 57,2 V, proud 244 mA, 8 W příkonu. Hodnotu uložím. Hodnota je uložená. Můžeme jít dál. Máme nějakých 77 V. Hodnotu uložím. Můžeme jít dál. Už vidíte, začíná trochu bzučet. 95 V. Uložím. Mám tam nějaký 11 V, ještě to není přitažený, ale tam teď rozpojí hodnotu uložím. Při dalším zvýšení. Hodnotu uložím. A už je to přitažený. Přitažený je to řádově při 150 V. Hodnoty uložení. Vidíte, že jak se to přitáhlo, prout vyklesnul na nějakých 50 mA a příkon jsou asi 2 W. Takže ještě si naměříme nějaké hodnoty směrem nahoru, takže můžeme další hodnotu nastavit. Počkáme 5 vteřin, jakmile se to přes ty hodnoty. To uložíme, 173, je to uložený. 173, pro jistotu to ještě jednou, je to uložený, 173, jedeme dál. Hodnotu uložíme. Nastavíme 236. Hodnotu uložíme. Ještě nastavíme třeba dvě hodnoty, ještě jednu hodnotu. V. Hodnoty uložíme. Stýkač to musí vydržet krátce, tak tam dáme maximální hodnotu. Hodnotu uložíme. A napětím zase plně snižovat. Takže to snížím o nějakou hodnotu. V uloženo. Snížím. 200, hodnotu uložím. 172 V, hodnotu uložím. Snížím další hodnotu na nějakých 148, uložím.
122. Hodnoty uložím. 102 voltů hodnotu uložím. Vidíte, stále tam teče malý proud, asi 30 mA. Odebírá to asi 1 W ta cívka. A v okamžiku, kdy se dostaneme, že to odpadne, tak nám ten proud vzroste, samozřejmě, protože se přeruší ten magnetický obvod, bude to mít menší nušnost, tudíž menší reaktanci, menší impedanci, poteče tam větší proud. Takže zkusíme snížit ještě dolů a už nám to odpadlo. A vidíte, že najednou nám stoupnul proud i 24 W to bere. Hodnoty uložíme. Ještě snížíme, aby jsme tam měli nějaké hodnoty. 80. Uložíme. Snížím níž. Na 66. Hodnoty uložíme. Hodnoty uložíme. 39. Uložíme. Ještě jednu hodnotu dáme. 26 voltů. Hodnotu uložíme. A poslední nulu, aby jsme měli konec. Poslední hodnoty uložíme. Tak, data máme směřený, uložený v tom systému Meters. Ten má obslužný program a tím obslužným programem si ty data stáhneme. Zmáčkneme tlačítko Export data a data se nám uloží. V tomto případě se nám to uloží, tady se nám to uloží do stažených souborů. Stažený data vám pošlu. Stažený data budou mít název 10.0.5.18 závorce 4. CSV. A je na vás, abyste ty data zpracovali. Takže to je celé měření. Vaším úkolem bude nakreslit graf voltamperovou charakteristiku, závislost proudu na napětí. Napětí bude na vrodný ose, to je voltamperová charakteristika, kde vyznačíte hodnoty přítahu, odpadu a pro jmenovité napětí. V dalším grafu vynesete závislost indučnosti na napětí na cívce a závislost indučnosti na proudu cívky. Na těch závislostech by mělo být jasně patrný rozdíl, kdy ta kotvička je přitažená a kdy ta kotvička je odpadlá. V okamžiku, když ta kotvička bude přitažená, tak ta indučnost bude větší, a velikost indučnosti, protože to obsahuje železo, bude značně závislá na velikosti toho proudu, případně napětí. V okamžiku, když ta kotvička bude odpadlá, tak ta indučnost bude výrazně nižší a ta velikost indučnosti bude, nebude, protože tam je vložena, je tam ta vzduchová mezera, takže to vliv toho železa tam nebude tak velký a ta závislost nebude tak velká na velikosti proudu, případně napětí. V závěru uveďte charakteristické hodnoty, to znamená, že napětí přítahu, napětí odpadu, případně parametry při jmenovitém napětí a podrobně okomentujte průběhy charakteristik. Děkuji za pozornost.